Nezabíjejte mě! Prosím, máme ženu! Nedělejte to! Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít! Jen mě nezabíjejte! Pane Bože, nedělejte to! Don Clemente posílá pozdravy. Ah! Do hajzlu! Ty zasranej hajzle, ty! Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranému malízi? Ke skurvenému doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Viperu. Donesu tě do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš.